Velice živo bylo v Hornickém muzeu při jejich tradiční akci Hornické šprýmování. Více se dozvíte v reportáži. Při příležitosti státního svátku vzniku Československé republiky a dnes Středočeského kraje v pátek 28. října otevřelo Hornické muzeum Příbram své expozice i mimo příbramské pobočky za symbolické vstupné 1 korunu. V areálu Ševčínského dolu byl připraven zejména pro rodiny s dětmi zábavný program s názvem Havlíčské šprýmování. Ten hravou formou přiblížil práci i každodenní život horníků v minulosti. Prostřednictvím tzv. Havířské štreky se malí i velcí návštěvníci vžili do role horníků, kteří vyrubanou stříbrnou rudu dopravovali na povrch. Vyzkoušeli si, jak náročné bylo prolézat úzkou štolou za světla kahanu a při kutání na odvalu zkusili své štěstí při hledání vzorků minerálu. Součástí prohlídek bylo i fárání do podzemí, jízdy důlními vláčky a další atrakce v rámci expozice Národní kulturní památky Hornického muzea Příbram.